Čaute lidi, tady vás zdraví Patrik a na další straně Lukáš. A dneska si zahrajeme takovou hru. Budeme na to mít 3 kola a ten, kdo udělá víc strašidelnější zvuk. Doufáme, že budou zaplý komentáře. Čaute lidi, tady vás zdraví Patrik a na další straně Lukáš. A dneska si zahrajeme hru, ten, kdo udělá strašidelnější zvuk. Doufejme, že budou zaplý komentáře, budeme o to dělat všechno, co budeme moct a budou na to 3 kola. Takže udělám nejstrašidelnější zvuk, doufám, že vyhraju. Tak, to bylo všechno podle mě a teď jdu já. Tak, už natáčím. Tak, a já udělám zvuk čarodějnice. Takže vyhraj. Udělám zvuk třeba těho zombíka. Řekl bych, že to byl spíše zvuk nějakého nějakého alkoholika, ale rozhodněte vy a pak nám řekněte, kdo vyhrál podle vás. Tak a teď já jdu, že jaký zvuk? Říkat. Tak jo. Třeba zvuk takového zombíka z Minecraftu. Takže udělám, nevím, co to udělám. Je poslední kolo, jo? Když tak se nejvíc snaž. Udělám, že jsem říkal, au! To je dingo. Tak. A jelikož je poslední kolo, tak já musím udělat zvuk nějaký strašidelný, takže třeba... Ano, to není tak lehký lidi. Třeba... Tak, a my se s váma loučíme a napište do komentářů, kdo z nás vyhrál, jo? Já nevím, co přeceňuje. Tak a kdybyste se ptali, tak nejsme bráchové, jenom jsme takový kamarádi. Bydlíme skoro u sebe, jo? Tak